Dobrý večer, vážení přátelé, a říkám úmyslně dobrý večer, protože dnes už ten den, aspoň tady u nás na Klenensku, byl vyloženě podzimní, pršelo a hodně a po dlouhé době už musím večer ve studiu od 7 hodin svítit. Takže dobrý večer. A dnešním hostem je jeden z nejpopulárnějších a nejznámějších politiků SPD, pan Jiří Kobza. Já ho tady vítám, přeju panu poslanci Kobzovi pěkný večer a vítejte u nás na studiu Meta Svobodného rádia. Já velice děkuju za pozvání, k vám chodím rád, protože je to neskutečně milé prostředí a takové, jako vždycky mě zahřeje u srdíčka, když jsem u vás. A bylo hezký poslouchat tu Vltavu na začátek, protože tady u nás teď lije jako z konve a taková malá Vltava se mi tady valí po cestě před barákem. Jo. Tak to bylo jenom na dokreslení. Takže to máme, tady už přestalo, protože tohle byl tady taky pěkný slejvák. Takže v první řadě bych se vás chtěl zeptat, protože vím, že jste byl několikrát osobně na návštěvě u pana prezidenta Zemana. Co říkáte jeho hospitalizaci? A co říkáte na ty žvásty, které vypouští mainstream? Tak já jsem se nikdy netajil, že pan Zeman je můj oblíbený prezident. Já mám jeho přístup, jeho rétoriku, jeho způsob uvažování a tu obdivuhodnou paměť samozřejmě ve veliké úctě. A co se týče třeba toho způsobu vyjadřování a rétoriky, tak toho považuji v tomto směru za velkého učitele, protože jsem se od něj hodně naučil. A jak říkám, mám ho rád, protože i z toho důvodu, že si neumím představit, jak byli ty 4 kandidáti, tak neumím si představit žádného z těch 3, co by asi dělali, kdyby byli na Hradě. Tak to je takovej, já bych tak řekl, V té situaci on byl ten zdravý rozum, on byl to vlastenectví, on byl to, řekl bych, to odhodlání pracovat v zájmu státu a v zájmu národa, na rozdíl od těch ostatních, kteří by nás rozprodali po kouskách. Takže já, když jsem se dozvěděl, že zůstal v nemocnici, tak samozřejmě jsem se vyděsil trochu, protože Hrad neměl diagnózu, netušil, o co kráčí a takový, což si myslím, že aspoň mohli říct, jestli je to vážný, nebo že to není ohrožení života, nebo něco takového, to skutečně mohli říct. A když tam bylo, že se Ovčáček za něj modlil, no tak to už jsem se začal modlit pomalu i já. No ale naštěstí přišla dneska optimistická zpráva, že teda bude propuštěný brzo, takže doufám, že se z toho dostane a že se brzo uzdraví, což bych mu touto cestou velice rád popřál, ale doufám, že mu to někdo vyřídí, do nás poslouchá. Já teda, abych se přiznal, tak já jsem si taky říkal, že bylo velmi netaktické 2 dny držet bobříka mlčení u prezidenta republiky. Konec konců my jsme na to ale byli zvyklí, my, kteří se zabýváme politikou dlouhodobě u Václava Havla, protože ten v posledním volebním období byl v nemocnici víc než ve funkci, jo? A nikomu to nevadilo. A nikomu to nevadilo z těch sluníčkářů. Ano, jo? Ano. Ale to, že pan prezident Zeman nemůže na nohy, tak z toho dělají aféru a snaží se ho prostě jakkoliv znectít, protože kopnout si do prezidenta, což jsem nepochopil, že to není trestný do teďka. Já taky. Tak je naprosto populární a dovolená záležitost a jakýkoliv škrabálek prostě z jakýkoliv novin, prostě když to udělá, tak si udělá plus u svých sluníčkářských šéfů a to mě jako opravdu zlobí. Samozřejmě prezident Zeman za svůj dlouhý politický život udělal řadu chyb, ale kdo je neudělal? Udělali jsme je všichni. Kdo nic nedělá chyby, že jo? Přesně tak. Nicméně považujete prezidenta Zemana za, aspoň já ho považuji, za nejlepšího prezidenta od roku 89. Jak jste na tom vy s ním? V tomto hodnocení? My, myslíš, jako hnutí? Nebo já jako... Ty jako osobně i jako hnutí SPD. Tak já si určitě myslím, že oproti dvou předchozím
prezidentům. On měl teda jinou výchozí situaci, protože v době jeho nástupu na hrad, tak už tady v podstatě ta kost byla ohlodaná, už tady nebylo co privatizovat, už tady nebylo co tunelovat, což měli ti dva předchozí prezidenti jako skutečně hojně prostřený stůl a zejména všichni ti, kteří se na ně nalepili a nechali se vytáhnout nahoru. Takže on měl trochu jinou pozici. Možná, že v tom směru to bylo zajímavější, že nebyl tak atraktivní pro všechny ty kmotry a pro všechny ty, já nechci jmenovat, abych na někoho nezapomněl, on se necítil dotčený. Všechny ty, kteří ještě pořád běhají po svobodě a já si myslím, že dokud lidi prostě z té první vlny privatizace, jako Čárník, Salzman a takový, že dokud běhají po svobodě, tak tady nebude spravedlnost. Tak já mám takový dojem, že Salzman už po svobodě neběhá, protože ten už je napravdě boží. Jo. O Kočárníkovi nevím, ten se úplně vytratil, ale budeme no, si tykat, protože se známe léta, jsme kamarádi, takže já vždycky jednou tyknu, jednou vyknu, budeme si normálně tykat, když jsme kamarádi. Jo, dobře. Takže, Jiří, jsem chtěl držet trošku dekor. No já taky, ale nemám s tím problém. Ono totiž se, takhle, ono to vypadá v tom rádiu líp, ale u lidí, kteří se znají opravdu dlouho a dobře, tak to je takový nepřirozený, že jo? No, já si navíc stejně myslím, že nás víceméně poslouchají pořád stejní lidi, kteří nás taky znají roky. No. No, tak si myslím, že to snad nebude někoho rušit, že si tykáme. Přesně tak, já si tykám ze spoustou dalších. Z některých jo, já si tedy zase ze spoustou dalších netykám, jo. No tak já si taky s některými lidmi netykám, jo. I když by o to třeba stáli, protože já si vybírám na to tykání. A já ti řeknu proč. Můj otec, já na něj hodně vzpomínám, on byl velice moudrý a velice brzo mě opustil. V 57 letech na znak následky Jáchymova, dolů Jáchymově, Uranových, kde dostal 15 let. A odseděl si tam pěkných pár let, než dostal amnestii. Tak ten mi vždycky říkal, s lidmi, kterými nesouzníš, si nikdy netykej. Ono se totiž mnohem hůře říká vy vole, než ty vole. Ano, a tohle to mi táta říkal, když jsem byl mladý, a já si to pamatuju do dneška. Takže jdeme zpátky k tomu prezidentovi Zemanovi. Co si říkal, Jiří, na to, jak se už na mainstreamu uvažovalo, že už se musí rozdělit prezidentské funkce na další osoby, teď se tam kalkulovalo, kdo, jaké úkoly bude plnit místo prezidenta. Zkrátka mě to připadalo, že už ho pohřbívají zaživa. Byl jsem tak z toho velice znepříjemný. Hyeny se zbíhají okolo nemocného slona. Ano, to je pravda, to je hezky řečeno. Tak a teďka další taková otázka. Prezident Zeman má v podstatě do konce volebního období necelé dva roky. A já tady marně hledám osobnost, která by ho nahradila, a když vidím tu přehršel lidí, kteří by se o to chtěli ucházet, včetně takových exotů, jako je Kocáb, nebo Dominik Hašek, ten brankář, tak si říkám... Jiří Kobza vypadl. Tak, slyšíme se už? Slyšíme se, já se omlouvám, ale jak jsem říkal, tady je příšerný počasí a vypadává nám internet. Tak se omlouvám všem, kteří nás poslouchají, ale snad se nějakým způsobem, když se to přerušilo, tak mě dejte dvě minuty, než to znova nahodím. Jasný. Já jsem ti zkoušel teďka dozavolat po telefonu, máš ho vypnutý samozřejmě, takže jsem rád, že jsme se zase spojili. My jsme se posledně, než nám to vypadlo, říkám, tady už nám se počasí jako zlepšilo, takže já jsem to tady kontroloval, u nás to je všechno v pořádku, tak to, ten problém bude asi u tebe. Jo, ten je u mě tady, protože tady prší, že není vidět. My jsme se, než se to přerušilo, bavili o tom, že tam byla chyba od hradu, aspoň já to tak viděl, že prezident neřekl co a jak a že už si ty sluníčkáři rozdělovali kompetence, kdo co by převzal po prezidentovi Zemanovi, jak kdyby měl umřít. Mně se to poměrně dotklo,
Jak jsi to vnímal ty, že už si rozdělují kompetence? Nebo že už jako sluníčkány? Neskutečný hyenismus, jo. Kdy prostě, abych to řekl, slon je sice nemocný, ale ještě stojí na nohou a hyeny už se zbíhají a čekají prostě, jestli jim náhodou neupadne nějaký tučný sousto. A přišlo mi to strašně krutý a takový primitivní, stejně jako je celá ta primitivní protizemanovská, protibabišovská, protiokamurovská propaganda, která dělá z lidí idioty akorát a který prostě jenom se třesou na to, až někdo z těch, kteří se dostali vůlí lidí, protože víme, že Zemana volilo přes 2,5 milionu lidí. Což žádnej z nich nemá tohle. Jo, druhý nejvyšší ústavní činitel má mandát 8,5 tisíce lidí. Přesně tak, ano. Jo. Tak vystrčil teda, no. Takže samozřejmě jako tohleto oni mu nemůžou odpustit, nemůžou se s tím smířit. Vláďo, tady probíhá takový skrytý, nenápadný přesun moci od volených struktur k těm nevoleným. Ano. A ty různý neziskovky a aktivisti a orgány Evropské unie a různý další prostě orgány se snaží usurpovat moc, která jim nenáleží, na kterou nemají mandát od lidí. Ale oni v té své aroganci prostě počítají s tím, že lidi jsou natolik hloupí, že se nejsou schopní rozhodovat sami o sebe a jenom oni, kteří sami sebe, abych to řekl, nominujou do té pozice těch moudrejch, tak jenom oni jsou oprávněni rozhodovat o tom, jak tady máme žít a koho máme poslouchat a komu máme otročit. Jo? To je pravda. A samozřejmě my jsme ti, kteří se tomu snaží zabránit. My jsme ti, kteří stojí na té hadici těch penězovodů. A řveme, nebudeme dávat peníze neziskovkám, protože oni si je nezaslouží, ať si je vyberou mezi lidma, když mají bohulibý úmysl, lidi jim na to dají. A co si myslíš, že se teď děje okolo těch afgánských uprchlíků, tlumočníků a já nevím, jak jim budou říkat. Jo? Hele, představ si, že Američani zmrazili afgánský aktiva v Americe. Tam je 7 vím. Miliard dolarů, ano. To víš. Mezinárodní měnový fond zarazil veškerý financování projektů v Afghánistánu. A včera ráno vystoupila von der Leyenová s tím, že dá 100 milionů eur na afgánskou migraci. No co si myslíš, že se stane? V ten moment prostě ty neziskovky migrační zvednou noc, zavětřej ty peníze. No. A teď začnou řvát, že musíme pomáhat afgánským uprchlíkům a že jsou to chudáci a že by je tam zabili a musíme jim pomáhat, protože je to... Budou nás prostě krmit nějakýma příšernýma srdcerváčema. Ale přitom jim vůbec nejde o ty Afgánce. Jim jde o ty peníze, protože ano. Oni vědějí, že dostanou prostě x milionů. Z těch x milionů 80% spotřebují sami na svoje platy, kanceláře, auta, prostě všechno. A na konci vydají nějakou brožuru nebo s velkou pompou před televizí přiženou 4 Afgánce, že jsou tady zachráněný. Jo. A tím to všechno skončí a oni schrábnou ty prachy. Oni vědějí, o co jde, o jaký balík peněz, jako pro vás 100 milionů, to jsou obrovský peníze. Ano, to jsou obrovský peníze. A proto, když se mě ptali z České televize, jak tam Poláci na estonských hranicích zadržovali tu 30 Afgánců a nechtěli je pustit dál, tak se mě ptali, co si o tom myslím. Já jsem říkal, no co si o tom myslím, Polsko je Poláků, tak ty si můžou rozhodovat, koho tam pustí a koho ne. Jo? No jo, ale ty lidi jsou chudáci. Já jsem říkal, jaký chudáci, jako tak věděli kam jdou, nebo věděli, do čeho se pouštějí a hlavně měli zůstat doma a bojovat, když jim tolik jde o Afganistán. A ta redaktorka říká, no a prosím vás, a co když nás Poláci požádají, aby jsme jim s těma uprchlíkama pomohli? Tak jsem mi říkal, no tak jim tam pošlem vojáky a tím pomůžou. Ano, jo? Teďka se stáhli vojáci z Afganistánu, nemají co dělat, tak můžou jít pomáhat Polákům. Jasný. Ono tady vidíme celé od toho roku 2015, celou tu imigrantskou vlnu, tak my nevidíme, oni to nejsou žádní chudáci, to jsou všechno vyžraní, namakaní mladí kluci ve vojenském věku
A ty psem úmyslně tahají ty neziskovky, protože z toho mají peníze. Nic ano. jiného zatím není než peníze. A o ty uprchlíky jim vůbec nejde. Jiří, ty jsi mluvil ty neziskovky tehdy... migrační. Cože? To jsou jak ty migrační neziskovky. To jsou jak paraziti, který sežerou svého hostitele. No. Protože oni, aby dostali ty okamžitý peníze, tak oni jsou schopní prostě nás tady zaplavit migrantama, že potom... Já jsem dneska koukal, když jsem šel do práce, protože byla schůze, tak jsem koukal, kolik holek šlo po ulici, v nátělníku, v šortkách, v krátký sukni, jo, prosím, naprostý pohodě, v pohodlíčku to. Jsem říkal, hele, takhle by si z Mnichově neprošla teda. No, v Mnichově už ne, nebo Berlíně taky ne, jak říkáš, no, nějaký Berlíně taky ne, ano, přesně jak říkáš. A nemluvě o tom v Bruselu, v určitých oblastech a ve Štrasburku, že jo, když jsme v těch sídlech Evropské unie, i tam už jsou sídliště, kam se bílej neodváží. Ano, a další věc. Jo, takže já jsem si říkal, tohle je to, co musíme chránit. Tohle je to, my jsme tam od toho, aby jsme je chránili. Aby ty holky mohly takhle v klidu a v pohodě chodit po té ulici. A nemuseli se bát, že někdo pobodá, jako no, máme to každou přesně, chvílku. Přesně, nebo kyselinou, nebo prostě, ano. Nebo zbije, že jo. Jirko, ty jsi tehdy byl taky na nějakém tom, se podívat na nějakém tom skutečně utečeneckém táboru. Já jsem to viděl na videu. To jsou opravdu ti chudáci lidi, kteří tam nedostávají najíst a jsou pořád na tom středním východě v těch táborech. Ty se sem vůbec nedostanou, protože o ty nemají zájem ty neziskovky. A tam je vidět ta bída, ta chudoba, podvyživené děti, umírají tam hladem. Já jsem viděl ta videa. A to, co se nám oni tahají, ty neziskovky, já tomu říkám, že to jsou vojáci Islámského státu, který jsou tady daný kvůli tomu, aby ten Islámský stát tady vybojovali. Vláďo, při vší úctě k tvému věku a tvému vzdělání to neříkáš ty, prosím tě, to říká Bundesnachrichtdienst. To říká německá zpravodajská služba, tak. Že už zjistili, že tam mají prostě lidi v těch uprchlických skupinách, který tak aktivně vozejí do Evropy, že tam mají lidi, který už z Německa dokonce dvakrát vyhnali. Jo, protože to byli zločinci. A ti samozřejmě co udělají? Začne tvrdit, že je někdo jiný z jiného kraje a oni ho tam odvezou. Jo. Ale když jsem viděl prostě... Merklovou a takový prostě jsem, já jsem furt přemýšlím, proč sem berou vlastně jenom chlapy. Jo, protože jak jsem viděl v těch uprchlických táborech, tak válečnej uprchlík, prosím tě, to není namakanej 25-letý chlap prostě v adidaskách a s iPhonem, jo, a s perfektním zástřihem. To je ustaraný, utahaný, otrhaný tatík, ano. Který prostě před sebou tlačí na kolečkovém křesle svýho otce starého. A ještě vleče hrnec na rejži a na zádech má prostě nůši s nějakýma věcma a za ním cupitá mamina, která před sebou žene 4 další děti. A jsou šťastní, že se dostanou za kopec, kde se nestřílí. To je válečný uprchlík. Přesně tak, ano. A ne, že se vydá někdo, já nevím, z Konga, přes půl země koule a že chce do Německa jako, a že je uprchlík. Přesně tak, to je ta netagérie. Rozumíš, mě uráží, když z nás dělají idioty ze všech lidí, kteří tady jsou. Víš, že já jsem pracoval pro neziskovku, já jsem pracoval i v těch kempech a takový, což je zase na druhou stranu problém, který se mnou mají ty neziskovky, protože já vím, zač je toho loket. A rozhodně jsem poslední, který by lidem, kteří to potřebují, upíral tu pomoc. Ale válečnému uprchlíkovi pomůžeš tak, že mu pomůžeš přečkat v nejbližší bezpečné zóně tu kritickou dobu a pak mu pomůžeš vrátit se a vybudovat si znova svůj život. To je pomoc. Tam, jo? Jak to říkal prezident Zeman, pomáhejme těm, co jsou postiženi těma válkama všema po světě, ale u nich, nikoliv tady. Ano. Protože na druhou stranu když se podíváš do statistik třeba v Německu, protože v ostatní statistiky jsem ani nesledoval, tak tam jenom promile těch imigrantů, těch válečných chudáků, jenom promile vyjádřilo snahu pracovat.
A z toho promile polovina přestane. Pracují v komunitách a v těch neziskovkách, které se starají o ty migranty, rozumíš? No. To je zase podvod obrovský tohleto. Ten podvod, já jsem to viděl, protože já jsem v migračním výboru plenárního shromáždění Rady Evropy, takže jsem jezdil po různých setkáních s diasporama a podobně a já jsem, jako pro mě, ten výnos z toho byl, že ty diaspory podporovaný dotyčným státem, aby se starali o ty lidi, kteří tam přicházejí ze stejného regionu, tak ty diaspory jsou největší zaměstnavatele těchto lidí. Ano. Jo, protože oni nic neumějí, umějí pár slov. No a když už jsme u těch uprchlíků, tak co mě úplně teda rozstřílelo, to bylo, když jsem našel inzerát Člověka v tísni, nevím už, kde to bylo, ale opravdu jsem si to měl někde vytisknout, že hledají tlumočníky pro tlumočníky. No, že hledají lidi, kteří umějí persky, umějí dári, jo, nebo paštu, nebo něco takového, aby pomáhali těmhle tlumočníkům. No tak, jako, jestli jsou tam tlumočníci, kteří za 20 let se nenaučili žádnou řeč, tak jsou tam vlastně tlumočili. I když jsem nepochopil, proč nemáme svoje vlastní lidi, kteří za těch 20 let se to mohli naučit. Já se za 20 let to se dále naučil i já. Přesně tak, já se taky divím. A navíc se čím dál tím víc, a ty to víš taky, na veřejnost dostává, že ty lidi pracovali pro obě strany a mnohdy byli tou druhou talibánskou stranou nasazeni na ty vojska americké a NATO, aby tam dělali v podstatě špionáž a ty Američani a naši na to skákali. Tak on, doktor Pelikán, ten arabista, on ovládá jako spoustu tamnějších jazyků právě. Tak on tady funguje jako soudní překladatel a zjistil, kolikrát nachytal ty tlumočníky, že říkají něco úplně jiného, než co říká ten člověk, který mu mají překládat. Ano. A pakliže ten Talibán ovládl Afganistán během 14 dnů takovým způsobem, že všude pořád vyhlašovali, Kábul padne až na konci září a nepůjdou do Kandaháru, nepůjdou do Herátu, nepůjdou do Mazáre Šarifu a ty města padaly jak švestky na podzim, jedno po druhém. Já jsem hluboce přesvědčený, že to byla prostě koordinovaná zpravodajská hra o obrovských dezinformacích, které dostávali do těch okupačních sil právě prostřednictvím těch tlumočníků. Tlumočníků, přesně tak. Já jsem o tom hluboce přesvědčený, jako tak všechny úvahy, všechny analýzy, které jsem si k tomu dělal, mě přivedly vždycky tady k tomu závěru. Mně to taky tak připadá a navíc jsem se dočetl, že je zajímavé, že na mnohdy se bavili s těmi tlumočníky v uvozovkách, kterým typovali bezpečné cesty bez min, ale ano, oni tam sice nebyli miny, ale čekali tam na ně s těma bazukama, jo? Proto tam taky zahynulo 14 našich vojáků. Takže no tak to je vůbec jako největší ostuda naší vlády, která odsouhlasila, že tam půjdeme. I parlament, který nás přehlasoval o prodloužení té mise. Protože všechny ty peníze a všechny ty oběti a ty mrtví a ti zmrzačení vojáci, prostě to bylo naprosto na nic. Zbytečný, naprosto na nic. Byl to jenom prostě servilní akt naší vlády a absolventů Aspenu a dalších prostě lidí, kteří sedí teď v parlamentu, aby se zalíbili Američanům, tak tam ty lidi nechali umírat. Já bych je za to nechal zavřít. Ano, já jsem četl vyjádření toho jednoho našeho vojáka, který tam byl účastníkem té mise a byl v té jednom tom autě, co ho zasáhli a přišel o nohy a ten říkal, proč moji kamarádi umírali? Proč já jsem invalida? Za co? My jsme věřili tomu, že bojujeme za nastolení demokracie a oni utekli jako psi. Byl strašně naštvaný, já se mu nedivím. Je mi líto všech těch kluků. Vladimíre, já teďko sleduju, když se připojím teda na internet, tak na Netflixu je seriál o 11. září, který je velmi pěkně udělaný. A rozebírají tam opravdu celý vývoj Talibanu od toho roku 76, od té doby, kdy Američani vlastně začali financovat mujahediny a talibánce proti Nadžibuláhovi a proti sovětské síle, o kterou Nadžibuláh jako legitimní prezident požádal, o čem se nemluví.
To nebyla okupace v tom smyslu, jako když tam vletěli Američani, protože na Džibulách byl pořád legitimně zvolený prezident. A vydržel tam ještě 3 roky potom, než odešli? A navíc 3 roky potom, co Rusové odešli, tak 3 roky vládl. Ano. Než talibánci vyzbrojený a financovaný velmi velkoryse teda Američanama. Vyhráli a uvláčeli ho v rámci vývozu demokracie, tak ho uvláčeli za nákladňáky. Ano, ano. Jo? Protože i tohle je důsledek americké politiky. Já jsem na ní velmi vyhraněný, protože já jsem 14 let, co jsem se pohyboval po Středním východě, tak jsem 14 let viděl důsledky americké zahraniční politiky v reálu, ale na tom konci, který to schytává. Hmm. Ne ty keci, který nás tady krmějí prostě o tom, jak to byla úspěšná mise a že jsme vyhráli a že prostě se ještě podařilo, velký úspěch byla ta evakuace. Jo, ta byla. Ta byla v momentě, kdy teče takhle do bota, kdy je zapotřebí zdrhnout, tak to udělali maximálně, jak to šlo, ale nechápu, proč vezli ty 200 Afgánců s sebou. Opravdu ne, protože já to řeknu tak, jak to vidím, naprosto surově. Já jsem byl vždycky proti té okupaci. Vždycky jsem byl proti naší přítomnosti v Afghánistánu, protože vždycky jsem říkal, a ty to víš, že Afghánistán patří Afgáncům. Přesně, a my jim do toho nemáme co mluvit. Přesně, já to říkám taky celou tu dobu. A my jako Československo jsme byli okupovaní 2x. Jednou kompletně, kdy Němci, a ne nacisti, jak se nám tady snaží namluvit, tady nebyl sjezd NSDAP. Tady přijel Wehrmacht, Gestapo, další útvary Sonderkommanda a takový. To byli Němci obyčejní. Tak ty nás okupovali s tím, že převzali veškerou správu státu. Když nás osvobodili Sověti, tak samozřejmě bylo i velký vypořádávání se s kolaborantama. Ano, bylo. Jo? A když přijeli Sověti v 68., tak oni nepřebírali naši správu. Oni tady měli v podstatě jenom vojenskou přítomnost, což je ne eufemismus, ale je to prostě velmi mírná forma té nadvlády nebo té okupace, která tady byla před těma 25 lety, když tady byli Němci. Ale přesto všechno, lidi, kteří s nima kooperovali, to měli, nebo kolaborovali, tak to měli potom těžký, když odešli. Že? A teďko najednou my sami, naši vojáci, s tímhle historickým dědictvím těch dvou okupací se najednou podílíme na okupaci nějaký země na druhém konci zeměkoule, která je úplně jiná, že je podle úplně jiných pravidel. A dokonce tam bojujeme, umíráme a po 20 letech zjistíme, že se tam vlastně vůbec nic nezměnilo, až na to, že výroba opia stoupla prostě na obrovský tuny. A pak od tam tady zdráháme jako malí kluci. Jako, Vladimíre, tady je něco špatně. Je, ale to je přesně ono. Jiří, máme chvilku do voleb. Předpokládám, že SPD velice dobře uspěje a nejsem takový šílenec, jako je pan Volný, který v nějakém rozhovoru o sobě tvrdil, že vyhrají volby a že dostanou 21%, tak ten člověk je naprosto mimo. Nicméně taky předpokládám 100%, že spousta nejenom našich posluchačů, ale i jejich známých, protože, a to žádám naše posluchače, kteří se rozhodli, že si vezmou ty voličské průkazy a půjdou volit do Prahy a budou kroužkovat 4, to je Jiřího Kobzu, tak aby to říkali i dalším lidem, dalším svým kamarádům a známým, protože já, a teďka nemluvím, protože tady Jiří Kobza je, ale já tak hovořím pořád, já si nedokážu představit český parlament bez Jiřího Kobzy. Takže právě proto vás prosím, aby se to říkali i dalším lidem, kteří nás třeba neposlouchají. Ale na tebe přímo, Jirko, mám dotaz. Předpokládám, že budete velmi silní v příští sněmovně. Nebudu teď spekulovat o tom, jestli budete ve vládě nebo v opozici, to uvidíme. Ale co se budeš ty osobně v této oblasti, o co se budeš snažit, o co budeš usilovat? Máme celkem podle Radovana Vícha
jsme v 11 nebo ve 12 misích. Většina teda, to jsou mise jenom nějaké štábní důstojnícky a tam máme pozorovatele a tak dále, ale vojensky jsme byli v Afghánistánu a v Mali. V Afghánistánu už nejsme. Jak ty osobně budeš bojovat, nebo jaký je tvůj názor na naši přítomnost vojenskou v Mali, kde nám už vůbec do toho nic není. My tam hlídáme pouze uranové doly pro Francouze a pro jejich uran pro jejich atomové elektrárny. Co ty budeš v parlamentu usilovat v této oblasti? No, když z naší armády vlastně byl vytvořený bílou knihou, na který se podílel Šimon Pánek a tuším i Vondra a někdo další takovýhle civilisti, tak která z naší armády udělala kapesní expediční sbor a umožnila vlastně rozkrást a rozprodat veškeré zabezpečení, které jsme měli, včetně mobilizačních zásob, tak je jasné, že z naší armády zbyl skutečně zlomek té bojové síly, kterou měla. To, že jsme 20 let hlídali americké opium v Afghánistánu, to je samozřejmě ostuda až do nebes. A já jsem hluboce přesvědčený, že v Mali taky nemáme co dělat. Ať jestli tam jde o francouzský uran, tak ať si ho hlídají Francouzi, ať tam nestrkají nás. A pakliže jsme v nějakých misích, pozorovatelských misích, ať už to je, já nevím, v Bosně nebo v Izraeli. Na Baltu. Ten Balt, ten už je zase takovej politicky trošku diskutabilní, protože samozřejmě dorazila mě jedna novinářka, když se mě ptala, jestli se necítím, že se opravdu necítím ohrožený Ruskem. Tak jsem na ní koukal, prostě jsem mi říkal, no a ještě mě ohrožuje Mikuláš každý 6. prosince. Jo. A takže si myslím, že v Mali taky nemáme co dělat. A to, jestli budu v parlamentu, to samozřejmě drží v ruce teďko mimo jiné i lidi, kteří nás poslouchají. A já bych jenom opakoval to, co jsem řekl na srazu Přátel Svobodného rádia před těma 2 lety, tuším, že to bylo, že prostě půjdu dál z kůží na trh, abych zachránil, abych udělal všechno pro to, aby tahle země fungovala dál jako naše země. Aby jsme se nezměnili v nějaký euroregion, abychom se nezměnili v nějaký beztvarý útvar, kde tlupa uslužných, skvěle placených úředníků se budou tetelit, aby o to místo nepřišli a budou dělat všechno možné pro to, aby se zavděčili bruselským mocipánům. Takže to jsou moji nepřátelé. Moji nepřátelé jsou lidi jako Jourová, která prosazuje cenzuru. Lidi jako Timmermans, který prosazuje zelenou sebevraždu a chtějí nám pod těma zelenýma blábolama prostě zničit dopravu, energetiku a průmysl. I ten zbytek, který tady ještě máme. Takže to jsou věci, které... Já vím, že ono to vypadá, že to je strašně daleko. Jenomže možná doktor David by to potvrdil, který sedí v Europarlamentu. Ty věci jsou dalekosáhlý. Včera mluvila van der Leyenová o tom, že chtějí rozhodovat o důchodech v Rumunsku a o daních v Chorvatsku a o všem chtějí rozhodovat, všechno chtějí unifikovat, chtějí vytvořit Unii. Jo. Já jsem napsal takový článek, protože já jsem se hodně zabýval americkou občanskou válkou a teď to, co se děje v Evropě, má hodně podobných syndromů jako to, co se dělo ve Spojených státech v roce 1860. Ano. Tady prostě se rýsuje skupina rebelujících států, který nějakým způsobem Unie se snaží dusit, protože už Leyenová vyhrožuje
vyhrožuje tím, že kdo nebude poslouchat, že mu seberou peníze, což je takový paradox, protože oni jim vlastně chtějí sebrat jejich vlastní peníze, protože Evropská unie žádný svoje peníze nemá. Ona nemá žádný zdroje peněz, kromě těch, který vytluče z těch členských států. Jo, to si musíme pamatovat. A v mnoha případech, což je třeba i náš případ, ten stát si na to musí půjčit. A to je půjčka, která není z čeho splácet. Jo? Takže je spousta lidí, který nám říkají, že v rámci Evropské unie, že se máme, jak jsme se neměli nikdy za komunistů. A když já jim na to řeknu, no, uvědomuji si, že dneska, 15. září 21, ty, tvoje žena, tvoje děti, každý z vás dluží Mezinárodnímu měnovému fondu 250 tisíc. Uvědomuješ si to? Tak na mě koukají jak na Marťana. A já říkám, no a jestli projde rozpočet ministryně Schillerový, která tam chce zaseknout dalších 400 miliard, no tak ten dluh každýho z nás vyskočí o 40 tisíc. Já nás 10 milionů, tak si to spočítej. Jo? A tohle je to, co já považuji za primární, abych zastavil. A abych se vrátil zpátky k té občanské válce, tak jsem právě napsal takový článek v Parlamentních listech, je to, jmenuje se to Kam kráčíš, Unie, a kde tyto podobnosti tady ukazuju, protože já už jsem to řekl i do České televize, kde jsem je dost vyděsil, je to asi měsíc, když tady přijela taková ta svatá trojice, jak říkám, eurounijní, to znamená Lejenová, Jourová a Timmermans, a začali tady kázat, tak se mě ptali, co si o tom myslím. Jo, když zase se trefovali do Poláků, do Maďarů a i do nás potažmo, že jo, kvůli premiérovi, jsem říkal, no já to chápu tak, že prostě se je jasný rozpor mezi tím, jak ta liberální západní Evropa a konzervativní střední a východní, potažmo jižní Evropa, prostě jako spolu nejsou schopný koexistovat a v tom Bruselu to nejsou schopný pochopit. Jo? Já jsem přesvědčený, stejně jako po různých pokusech, kdy vlastně na začátku volebního období, jak si to pamatuješ, že jsme říkali, dáme Evropské unii šanci se reformovat. Ano. Já jsem už tehdy říkal, že je nereformovatelná. Že Evropská unie není reformovatelná. Není, není. Po všem, co jsem zažil za ty 4 roky v těch různých orgánech, co jsem tam viděl. A kolikrát já, když jedu na ten migrační výbor do Štrasburku, tak já se vrátím a mám 14 dní depresi z toho. Ale ona sice není reformovatelná, ale já jako Kobza, jsem čím dál tím víc přesvědčen, že je rozdělitelná. A že ty hranice prostě půjdou ze severu na jih, podél našich polských a rakouských západních hranic. No a v podstatě tam prostě my si budeme žít podle svýho a... Pardon? Tady něco píská. To byl můj mobil. Aha. My si budeme žít podle svýho a oni prostě, ať si tam zavezou migrantů z Afghánistánu a z Afriky prostě polibosti. Ale prostě tady je to naše a ten plot na ty hranice, ten se tam vrátí. A vrátí se tam hlídky a drony a místní lidi budou pozorovat, jestli náhodou někde nevidějí tlupu nějakých očividně cizinců, která se snaží dostat na naše území. A chceme prosadit to, co zrušil prezident Havel. Aby nelegální pobyt na našem území a nelegální teda tím pádem překročení hranic byl trestný čin, nejenom přestupek, který se pokutuje do 5 000. Ano, to bylo změněno. Jiří... No, takže to jsou moje plány, prosím tě, na další 4 roky. Další otázka, co budete, jak budete prosazovat ty osobně i SPD v podstatě užší spolupráci, nebo jakou formou spolupráci chcete vyvíjet se státy V4, protože mně se zdá, že teď drží tu linii protievropskou jenom Maďarsko a Polsko a Slovensko s Českou republikou do toho, jak si házejí vidle, přičemž Slovensko to je úplně, úplně teďka mimo, ty tam opravdu vyhráli a počínají prezidentkou Čaputovou, tak tam jsou Serešovi děti.
No, ono se tam dějou věci, o kterých se u nás nedovíme. Teď si uvědom, že 2 měsíce v české televizi nebylo jediný slovo o tom, o co se Slovensku, děje na kromě Slovensku. Toho, že umřela Sica. Jo? Ale to, že jim tam pozavírali prostě policejní špičky, že prostě tam jsou demonstrace proti covidu, proti spoustě opatření a takový ticho popěšeně. To je další jo, věc. Takže ona je otázka, jak se to tam děje doopravdy. My jsme měli teďko na závěr vlastně volebního období, tak jsme měli setkání evropských výborů parlamentů právě států V4, takže jsem měl možnost si s kolegy z Polska, z Maďarska i ze Slovenska popovídat. A fakt je, že ta situace tam není úplně jednoduchá a už taky jim začínají docházet, že Čaputistán není to pravý, co by si asi představovali. Jo? A bavíme se nejenom o V4, ale o V4+, protože Rakušani se postavili naprosto rezolutně. Ano. Proti migraci a proti nařizování vlastně z Evropské unie. Víme, že praví Finové prohráli o nějaký 0,5% nebo kolik a Bůh ví ještě, jak to bylo doopravdy, jo, ve Finsku. Takže já jsem přesvědčený, že prostě ta střední a východní Evropa a jižní Evropa, my jsme opravdu ta poslední bašta Evropy v tom smyslu, tak jak ji vybojovali naši předkové. Jo, tak jak i naši otcové legionáři, když zakládali Československo a lidi, kteří bojovali proti německé okupaci a proti všem těm sudetským spolkům 39. a podobně. Mimochodem doporučuju lidem, aby se podívali na ten Vávrův film Dny zrady, protože já jsem si ho pustil po nějakých 40 letech snad. Já jsem tam hrál v komparzu totiž. Jo? Já jsem hrál takový ty davy u Rudolfína a podobně. Ale já teď, když už o té historii skutečně jako vím dost, tak se musím před Vávrou sklonit, jak on udělal precizně všechny ty historické události, které tam byly. Habartický masakr, ten je zahraný přesně tak, jak jsem četl protokoly četnictva, když o tom hlásili nadřízeným. Hitler říká to, co říkal Hitler tenkrát, Chamberlain říká, co říkal Chamberlain, Henlein říká, co říkal Henlein, prostě tady Beran říká, co říkal Beran a takový naprosto precizně a ty komunistické propagandy, jestli je tam 5%, že tam ukážou Gottwalda jako moudrého vůdce, který tady všechno vede, aby splnili úlitbu tehdejší. No tak to je asi, jako když se člověk v určitým momentu dívá na ten béčkový americký film, jak tam ten černý Američan, jak tam prostě zachraňuje celý svět a podobně. Jo. Ale opravdu doporučuju, protože tam je vidět opravdu, jak to tady bylo. A mě pobavila jedna věc, jestli můžu ještě odbočit chvilinku, když tam se dohaduje Hitler s Chamberlainem a Hitler říká, hele, nechte nám volnou ruku v Evropě a my vám nebudeme sahat na kolonie. A s tím se rozešli a druhý den, když jsem to viděl, tak jsem si pustil na historii, byl nějaký dokument o Hessovi a Hess vlastně, jak přiletěl do Anglie, tak v podstatě přiletěl jakoby vymáhat tuhle dohodu. Jo? Akorát, že Britové měli strach, že by na ně prasklo, že se takhle dohodli předem, že prodali celou Evropu vlastně za svoje zámořské kolonie, tak se prohlásili za blázna a zavřeli ho. Jo. Takže skutečně jako to navazuje na sebe a je vidět, že ty historické události, tak jak to popisoval Vávra, že byly dobrý a já budu mít v pondělí zrovna přednášku o přepisování historie, tak určitě se mi to tam bude hodit. Ale aby se vrátil zpátky k tomu, co vlastně chci dělat v tom parlamentu, tak já mám vlastně dvě specializace. Jedno je zahraniční politika a druhý s ohledem na moje původní vzdělání geologa přírodní vědy, tak samozřejmě životní prostředí. A obojí je velmi zajímavý a velmi důležitý v současné době, když si uvědomíme, že Evropská unie na nás tahá teďko ty dva dokumenty,
Jedno je ta nová migrační politika, a což je zahraniční politika samozřejmě, že jo? A druhá je ta zelená sebevražda, do které nás chtějí nutit. A fakt je, že já jsem se dohadoval s Timmermansem, který byl na Evropském výboru, kde tam se nám snažil jako vnutit ten zelený deal, tu zelenou sebevraždu. No a samozřejmě Piráti, Topka, takový ty se tam tetelili a říkali, jak je to všechno perfektní a správný a tohle z toho. No a kolega Skopeček z ODS, ten říkal, no víte, ale já si myslím, že to je příliš ambiciozní, že na to nebudeme mít. Jo? A ty nás povídá, to ne, to my na to vydáme další nějaký ty zelený dluhopisy a jako peníze se na to seženou. Ale rozumíte, ale to jsou peníze, které si půjčujeme a které musí někdo vrátit a tady není z čeho. Jo? No a já potom už ve mně bouchly saze, tak jsem mu to tam hodil normálně na stůl, naprosto arrogantně, nezdvořile. A říkal, podívejte se, tenhle blábol, který jste přines, je naprosto nepodložený vědecky, neodborně zpracovaný, je tam spousta aktivismu, ale vědeckých faktů, odborných faktů, který by dávali dohromady prostě přírodovědecký, technický a ekonomický souvislosti, tak ty tam nejsou vůbec žádný. A jsem mu říkal, helejte, planeta má klimatické změny od té doby, co vznikla. Největší klimatickou změnou byla, když planeta vychladla před 5 miliardama let. Jo? A od té doby se prostě to klima tady mění podle toho v karbonu. Tady bylo hodně uhlíku, hodně stromů a tak dále. Díky tomu máme uhlí. V druhohorách tady byly pouště, sucho, dinosauři 200 milionů let. Pak byly třetí hory, ty byly zase vlahý, začali savci. Ve čtvrtohorách 6 ledových dob, kdy Evropa zamrzla až do půlky vlastně a zase odmrzla a zase zamrzla a zase odmrzla a takhle se to furt opakovalo. Jsem říkal, co mi to tady vykládáte prostě o tom, že musíme snížit obsah CO2, když nikdo nespočítal to, jak zareaguje biosféra, kdyby se náhodou, nedej bože, ten obsah toho CO2 v atmosféře skutečně zmírnil. Jo? Protože uhlík je základní prvek života, ano. To je základní prvek bílkoviny. Jo? Základní stavební prvek, ano. No a když to stáhnete z té atmosféry, tak co jako biosféra přestane růst, nebo se přestane množit, nebo co bude? Jo. Takže se mu to tam takhle dával a mu říkal, no ale vy jste proti 99% všech odborníků. No a já už jsem bohužel neměl možnost reagovat, že bych se ho zeptal, jestli to byli odborníci na genderovou korektnost, nebo prostě na co to byli odborníci teda, jo, kteří tohle to vytvořili. Jo, protože ví, že dobře, že u nás proti klimatickým změnám protestují filozofové nebo žáci z nějakých středních škol, ale neviděl jsem tam jedinýho přírodověce, jedinýho technika. Na přírodověci naopak říkají, že to je přirozené, tohle to dávají za pravdu Václavu Klausovi, staršímu, ale já se tě zeptám ještě, Jiří, na jinou věc, teďka velice důležitou. Tady naše česká zahraniční politika pod vedením ČSSD, tak jde velmi záměrně a tvrdě na zničení veškerých dobrých vztahů s Ruskou federací. Ruská federace, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak je jedna z vůdčích států světa. Je to ohromný trh a my si tady podle mého názoru v podstatě zavíráme dveře k tomu, abychom s nimi mohli obchodovat. A ono se nám to může klidně vrátit. Mám teď na mysli to nesmyslné zatčení toho Franchettiho, který tady žije 20 let střídavě na Krymu, střídavě u nás, nebo v Evropě. A teď najednou ho ukrajinská banderovská fašistická vláda dala na něj mezinárodní zatykač. Předtím byl v Itálii, tam se na to vyprdli. A my jako správní nohsledi jsme ho tady zavřeli a Rusko se po právu čílí. Jak ty na to koukáš, na tohle ten fakt? Teď před přestávkou ještě. Tak prosím ještě. Tě, to je... nemůžeš brát jenom tenhle případ, protože uvědom si, že posledních 3-4 roky tady je nepřetržitá řada provokací vůči Rusku. Ano, to je, to já vím. Naprosto nesmyslných, naprosto sebevražedných, ale zase... prostě někdo přijde a toho dotyčného Novotného Koláře, nebo jak se všichni jmenujou, prostě poplácá po ramenech a pozvou ho na americkou ambasádu na oběd. Jo. Jako,
fakt je ten, zase, já jsem tohle to zažil. Jo? V Iránu, když na nás Iránci kvůli tomu, jak tady Havel přitáh Rádio Svobodná Evropa, hrom, aby ho popoli honil za to, tak Iránci vyhlásili embargo na dovoz československého zboží, českého zboží v té době už. Jo. A když jsem tohleto nějak projednával na Radě asociovaných států, to jsme ještě nebyli zemí EU, a informoval jsem je o tom, tak jsem říkal, jako podívejte se, tady není otázka, co bude s naším exportem, protože díky tomu, že se všeobecně snaží naše úřady a ho omezit, protože to byl ten zákon ISLA o tom, že se nesmí vyvážet nic, co by bylo použitelné pro výrobu letadel a raket, takže já nevím, papíry, tušky, ořezávátka, takový, to se všechno dá použít, že? Nic se tam nesmělo. A přišel za mnou rakouský obchodní rada a prohlásil, že jako jemu je celkem fuk, co je s náma, ale že pro ně je rozhodující, že díky tomu embargu, že jemu porostou obraty. Ano. Jo? A přišel za mnou druhý obchodní rada z jedné nejmenované země a prohlásil, hele, jako vy jste fakt frajeři jako s těma lidskýma právama, vy to prostě koulíte, jste naprosto dokonalý, odvážný, statečný a tohle se to říká, no jo, ale vy dodáváte podle našich záznamů 200 velkých obráběček tady do místních strojíren. No a teď, když to nemůžete dodávat, tak já bych jenom chtěl vědět, jako kdo vám to tady zprostředkovával a bylo by škoda o ten kšeft přijít, takže bychom to vzali za vás. Ano. A to je přesně to, co se děje teď. Když si uvědom, Vladimíre, že Merklová jezdí za Putinem jak domů, jak na chatu. Ano. Kolikrát tam byla. Jo. Německý firmy tam podnikají. Naše firmy ty začínají mít problémy, protože je začínají takovým způsobem jako brzdit. Potřebuje víza, pracovní povolení, dovozní licence. Najednou to není za týden, ale je to za 3 měsíce. Jo. A naši lidi odnášejí vlastně tu prodejnost těch lidí, kteří tohle to prodávají, kteří tohle to dělají. Takovej Novotnej, který ho zvolilo 540 lidí, který postavil pomník Vlasovcům, tak jako ten se cítí být obrovským borcem. Ale je mu úplně jedno, prostě kolika lidem zkomplikoval nebo zničil práci. Kolář, starosta Prahy 6, ten, který sundal toho Koněva. Tak toho teď topka cpe úplně všude. A je tam taky na jejich kandidáce v Praze. Jo, takže ty ho chtějí prostě prosadit dopředu právě pro tu protiruskost a proto je... Já si osobně myslím, že prostě ti lidi, kteří jsou protiruský, takže jsou taky protičeský. Protože oni v podstatě, jako my Rusko potřebujeme, jo. Jsme na něm závislí energeticky, jsme na něm závislí i co se týče obchodu, i když teďko většina našeho zboží se dostává do Ruska přes Němce. Který na to vydělávají. Tady to vyrobí v montovně, odvezou to za vnitrofiremní transferové ceny do Německa, tam na to nabouchají Made in Germany nebo Made in EU a vyvezou to prostě za trojnásobnou cenu do Ruska. Jako německý zboží. A takže veškerá přidaná hodnota, která se tady vytvoří, tak zůstává v Německu a potom si můžou dovolit jako být velkorysí na migranty a takový, protože jsou to vlastně naše peníze, jo, které jsou vytvořeny tady v těch montovnách. Za tu otrockou práci těch dělníků, který se sem dovážejí. No proti tomu já taky bojuju, protože takový ty 4 mantry Evropské unie, ta svoboda pohybu osob, zboží, služeb a peněz, vlastně neslouží ničemu jinému, než to, aby si mohli přivážet otroky, aby si mohli beztrestně vyvážet za naprosto směšný evidovaný ceny věci, které jsou tady vyráběny k sobě do zahraničí, jo, aby mohli vyvážet kapitál, i tady odsaď odchází podle některých údajů až 700 miliard ročně, co je odsávaný do zahraničí. Jo. Komplexně, ano, říkal v tom Babiš,
A ten mluvil o 800 miliardách až bilionu korun. Ano, Merkelové to volalo. No, akorát, že to byl on, kdo osvobodil vlastně dividendy zahraničních firm od danění tady u nás. A o tom si ale, Jiří, povíme ještě podrobněji o těch dividendách a o tom. To je moje totiž další otázka, ale teďka máme 20. hodinu, takže my si dáme 4 hodinky. To uteklo, já jsem se zase tak rozvášnil. Ne, to je v pořádku. Takže my si dáme 4 hodinky přestávku, zůstaň připojený, doufám, že už to nevypadne. A potom, vážení přátelé, můžete psát dotazy na Jiřího Kobzu a ve 4.9 i telefonovat, ale já právě mám ještě jednu otázku na Jirku, a to je, co by SPD dělalo právě s tím naprostým nezdaněním dividend odcházejících z republiky nadnárodních korporací, které tady jsou a řetězců. Takže to ale až po přestávce, jo? Jo, dobře. Takže a my si pustíme hymnu SPD od Petra Koláře a potom další písničky. Ve 4.9 se, Jiří, budu těšit na slyšenou. Díky, Vláďo. Je po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jsem tady. Takže ještě jednou vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Já jsem chtěl jenom jednu věc, než dáme prostor na SMS-kám. Zdali se SPD a ty osobně budete snažit nějakým způsobem v příštím parlamentu, kde věřím tomu 100% budete mnohem silnější, upravit ten neblahý stav, podobně jako to mají třeba v Maďarsku, aby ty korporace, ty nadnárodní řetězce nesměly odvádět veškeré dividendy, tedy zisky, bez zdanění u nás do zahraničí. Tady se vyprodukují peníze, ale užitek z nich má někdo cizí. Budete to nějak řešit? Máte to nějak na programu? Pakliže budeme mít dostatečnou sílu, tak určitě, protože víš dobře, že my jsme velmi hlasitými oponenty veškerého zadlužování, které provádí tato a prováděly předchozí vlády. A víme, že dá se tady ušetřit tím, že se odbourají nesmyslné akvizice, odbourají se investice, které nejsou nutné, odbourají se projekty, které jsou kofinancované z našich peněz, které protečou Evropskou unií, ale ty obce je musí spolufinancovat. A chceme se soustředit právě na znovu vybudování této země, aby měla soběstačné zemědělství a soběstačný průmysl, energetiku nezávislou na milosti prostě nějakých moci pánů někde. Takže my víme, že ušetřit se dá opravdu hodně. A to, že se premiér teďko ohání tím, že vede stát jako firmu, jo, tak já bych jenom tady řekl, jaký je asi rozdíl vést stát a vést firmu. Já když si na svoji firmu budu chtít nějakým způsobem ji rozvinout a budu potřebovat, řekněme, dodávku. Já mám malou firmu, mně stačí dodávka, nepotřebuji velký nákladňák. Ale když budu potřebovat dodávku a nebudu mít peníze, tak si na tu dodávku půjčím, protože budu mít spočítané, že já nevím, za 3, za 4, za 6 měsíců ta dodávka na sebe vydělá. Jo? A já ten úvěr, který na ní budu mít, prostě budu moct splatit. Mám to spočítaný, vím, že to takhle bude, protože situace je taková, obchody běží, tak si to můžu dovolit. No ale v momentě, kdy tohle začnu dělat jako stát, tak ten stát nemá tu návratnost. Ten stát ty peníze, které si půjčí s odpuštěním prožerem, protože je vrazí do státních zaměstnanců, vrazí je do sociálních výloh, ale tam není žádná návratnost. Proto já jsem tak usilovně, řekl bych, řečnil ohledně Dukovan a Temelína. Mm-hmm. Protože samozřejmě ten zákon Lex Dukovany, který teďko prosadila opozice společně i s ANEM, tak
ten v podstatě vyřadil jakoukoliv rozumnou možnost mít tady ty další čtyři bloky, které bychom potřebovali. Protože právě ta elektřina, při tom, jak chtějí všude okolo, hlavně teda na západě, že ho spáchat tu zelenou sebevraždu a zavírají uhelné a atomové elektrárny a všechno chtějí hnát přes větrníky a... Slyšíme se? Jo, já poslouchám, počí. Jo, jo. Že furt se tam vozejvají nějaký zvuky a chtějí to hnát přes ty obnovitelné zdroje, tak my, kdybychom měli ty 4000 megawattové bloky, ty reaktory navíc, tak prostě Česká republika se stane energetickým hegemonem a za ten export elektřiny, protože nejzelenější elektřina samozřejmě je ta elektřina, kterou vyrobí někde jinde, to je známá věc, tak bychom měli možnost ty dluhy, které nasekaly tyto vlády, nějakým způsobem začít splácet. Jenže to není účel. Účel je, abychom zůstali zadlužení, abychom neustále spláceli úroky, ale splacení té jistiny, aby bylo v nedohlednu a neměli jsme možnost do toho vůbec zasahovat. To je Sorosův plán. A to je v podstatě to, co dělá Mezinárodní měnový fond. Ano. Tak. Jo, takže my chceme, určitě vždycky jsme napadali státní rozpočet této vlády, protože tam byly nesmyslné projekty v mém oboru zahraniční politiky, tam byly nesmyslné projekty zahraniční rozvojové pomoci a humanitární pomoci a transformační pomoci, kdy pomáháme rozvoji bosenského mlékařství a zambijského farmářství, což jsou země, které si v životě u nás nic nekoupí. Nebo transformační pomoc, že vlastně tam financujeme neziskovky, které rozrejvají nějaký cizí země. Stejně to, co dělá Soros u nás, tak my děláme zapůjčený peníze od něj, děláme někde jinde. A takový, tak to jsou samozřejmě pro nás všechno nepřijatelné věci. A jako zrovna tak financování politických neziskovek. Humorný bylo, jak premiér prohlásil, že přestaneme financovat politické neziskovky a za 3 dny přišel, že si to rozmyslel a že je budeme financovat dál. Ano, ano, já si to pamatuju. Otázka je, co se mezi tím stalo, že jo, kde mu naznačili, kdo je tady šéfem a kdo má prostě držet hubu a krok. Jo. Tak jdeme na otázky posluchačů, protože se jich tady vyrojilo. Dobrý večer. Víte, k čemu by nám mohli být migranti dobří? Vláda by do nich mohla napíchat zbylé vakcíny, aby je nemusela vylít do kanálu. Možná tu nemoc dotáhli migranti. Časově to odpovídá. Ptá se paní posluchačka Ivana. No, bylo by to dobré. To je zajímavá. Zajímavá myšlenka, ale já bych přesto všechno dal přednost tomu, aby tady žádní nebyli. Ano, přesně tak. Takhle, já bych chtěl těm migrantům říct ještě jednu věc. Teď v tento moment v České republice je legálně asi 750 tisíc cizinců, což je z 10milionového národa 7,5%. To je vysoký procento. Ale ti jsou tady legálně a jsou to lidi v drtivé většině z kulturně nám blízkého nebo řekl bych... inertního prostředí. Jo? Ať už jsou to lidi z Evropy, anebo třeba Vietnamci a Číňani, kteří ve svém buddhismu a takový nemají žádný konflikt. Ale jsou tady legálně a jsou nějakým způsobem pod kontrolou. A už jich je takhle až. Takže my prostě další migranty, nelegální, přesídlený z Německa pod tlakem Evropské unie naprosto odmítáme. Protože my říkáme, kdo chce tady u nás žít, tak musí projít vízovým a tím azylovým procesem podle našich zákonů. A jenom naše úřady, které postupují podle těchto zákonů, jsou oprávněné říct, jestli mu to povolení dají nebo nedají. Ale to musí každý sám o sobě. Není možný, aby přišel někdo, jako ten tlumočník před 2 lety, který si vysloužil, že tady může být. To byla taková štychproba afgánská. Jo, a on si to vysloužil, tak potom řekl, dobře, tak já si chci přivést rodinu. A tu rodinu už mu sem přivezli tak jako mírnix dyrnix. A pak se divili, co ten jeho synek napáchal na té bulovce. Přesně jo. Tak, ano. Takže tady jde o to, že potom, když tady dají stovce lidí, nebo 200 lidí dají právo azylu, protože je přivezli letadlem a my jsme byli první bezpečnou zemí tím pádem z Afghánistánu.
tak oni tady požádali o azyl, což je přesně v souladu s tím šíleným šengenským protokolem. Tak teď je otázka, že oni mají každý tři manželky, 15 dětí, tak ono to potom naskakuje a ty lidi přicházejí jako opravdu do prostředí, kde jsou cizí, kde jsou vázaní na tu komunitu, tudíž zase jsou velmi citliví na indoktrinaci, pakliže už sem nepřijíždí přímo s úkolem, jak řekl Abu Bakr Bagdádi, přenést boj na evropské území. Jo. Jako no máme tady, máme prostě tady telefonát. Prostě je o velký malér. Tak, první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Vladimire, a taky zdravím Jiřího Kobzu. A já bych se chtěl připojit k Jiřímu Kobzovi a stanovisku Svobodného rádia. A touto cestou také se připoju pozdraven, aby z brzké uzdravení Miloše Zemana. A také považuji Miloše Zemana opravdu za jednoho z nejlepšího prezidenta po listopadové revoluci 89. A já jsem ještě poděkoval za velmi skvělý jako dnešní pořad, protože dneska Jiří Kobza mluví přímo z duše. A taky jsem dneska už jsem před 42 minutama sdílel tento pořad s tím, že jsem taky vyzval občany bydlící kolem Prahy, aby si opravdu pak vyřídili voličské průkazy a šli podpořit Jiřího Kobzu do kteréhokoliv volební místnosti jako v Prahy, aby ho podpořili a zakroužkovali číslo 4, protože já bych to udělal taky, ale bohužel jdu do volební místnost, do volební komise, byl jsem včera zvolen jako místopředsedou za Rajhrad, takže a opravdu, kdybych nebyl ve volební komisi, tak i těch 200 kilometrů cesto do Prahy by mě za to stálo, abych ho podpořil taky, ale říkám, budu ve volební komisi. No. Takže všem posluchačům Svobodného rádia a vám oběma ve stylu Svobodného rádia vám přeju hezký večer a ještě jednou prosím opravdu posluchače poblíž Prahy, přijeďte do Prahy podpořit Jiřího Kobzu. Děkuju a hezký večer vám všem. Hezký večer, pane Budský. Já děkuju opravdu z celého srdce, až mě vyřekly slzy teda, jo. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážení. Zítra, tedy v pátek 17. má u nás v Pardubicích proběhnout od 16 do 18 hodin akce SPD s panem Baštou. Jako místo konání je ulice u stadionu v místě, kde sídlí OSSZ. Kousek blíž k zimnímu stadionu je parkoviště. Je předpokladem, že to bude asi tam. Místo to není ideální, je bokem od míst, kde se prezentují konkurence a kde by oslovilo i takzvané kolem jdoucí. Proto bych tímto poprosil o připomenutí posluchačům z Pardubice okolí. S pozdravem Jirka. Takže ještě jednou, zítra v pátek věžte vy, co jste v Pardubicích a jste voliči SPD nebo příznivci rozumného a řekl bych jediného vlasteneckého hnutí v naší sněmovně a které má šanci se tam dostat, tam mezi 16. až 18. hodinou do ulice u stadionu, kousek od to je sociálky. Takže, pane Jirko, děkujeme za informaci a já jenom upozorňuji, že příští týden ve středu se tady s Jardou Baštou budeme povídat. Tak to nebyl dotaz žádný, to byla informace, vemu další SMSku. Dobrý večer všem, můj názor. Naše země bude muset po volbách zvládnout hlavně svou novou vládu a mám dotaz na pana Kobzu, k čemu je pravidelnost setkávání migračního výboru v Německu a co se na něm děje? Děkuji za odpověď, Emma. Takhle, já na migrační výbor do Německa nejezdím, já jezdím na výbor plenárního shromáždění Rady Evropy do Štrasburku, to je ve Francii. A děje se na tom to, že celá tato organizace, celý to shromáždění vlastně funguje jako takové poradenské, takové místo, které vytváří různé deklarace, které předává Evropské komisi a ta je nějakým způsobem teda zpracuje a předává je Evropskému parlamentu ke schválení. Takže
Většina těch deklarací, které tam zaznívají, sice mají jenom deklaratorní průběh, ale v momentě, kdy je protlačí Evropská komise Evropským parlamentem, tak se stávají zavazující. Takže já jsem se tam nějakým způsobem nominoval z toho důvodu, abych právě věděl, co se tam děje. S tím, že když se tam bude dít něco zásadního, abych mohl včas informovat doktora Davida, co se chystá, protože doktor David sedí v tom parlamentu, aby on mohl informovat naší frakci ID, aby věděli, jak mají hlasovat, aby na to byli připraveni. Tak mám tady další. A samozřejmě točí se to okolo migrace, okolo podpory migrace, okolo různých sluníčkářských přístupů k tomu, jak pořád mají zachraňovat malé děti bez doprovodu. Když mě tvrdila nějaká aktivistka z řeckého tábora, že tam dorazilo pětiletý dítě bez doprovodu, a když jsem se jí ptal, jestli to dítě přešlo 2000 kilometrů pouští, přeplavilo se přes Bospor, zaplatilo 3000 eur pašerákům a přišlo k ní do kempu, tak mi řekla, že takhle nějak to bylo. No, takže abyste měli představu, s jakýma lidma vlastně já tam nějakým způsobem bojuju a kde vedu, řekl bych, z jejich pohledu podvratnou činnost, protože jsem se jich ptal taky, jak pořád chtějí chránit děti, tak říkám, kde je u vás dítě? Říká, každý, komu je míň jak 18. Říkal, a jak to poznáte, když nemá doklady žádný a jako není jak to určit. Říkal, no my to nemůžeme poznat, protože my jsme dělali lékařské prohlídky, ale ty byly lidskoprávníma organizacema shledány jako příliš invazivní. Ano. No, tak my musíme vycházet z toho, co nám řekne. Jo. Takže se stává, že 30 letej. On je plešatej, letej. Pousatej, bezubej a tvrdí, že je mu 16. A oni mu to uvěřej. Jasný. Bordel. Tak se nedivte, že mám tu depresi 14 dní. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím skvělého jedničku na islámskou problematiku v Evropě a na celém světě, pana Jiřího Kobzu. A chci mu říct, že u nám pod oknem nám zurčí řeka Olza. V Praze je favoritem Mirka Kobza. A chtěl jsem se ho zeptat, chtěl jsem se zeptat, bo teďka v těchto dnech by měl údajně pan Okamura to měl jít podepsat nějaký ten do Polska měl jet, nebo teďka měl jet, jestli to je, nebo pojede tam podepsat nějaký ten připodepsat ten těch vlasteneckých stran, ten dokument. On říkal, že něco vzdáří, že to mělo být. Jestli o tom něco neví, a jinak perfektní a se drží a věřím, že to dobře dopadne. Budu poslouchat. Dobrou noc. Tak jestli myslíme ten samý dokument, tak ten už je podepsaný. To bylo ještě v srpnu. Takže to bylo to prohlášení vlastně těch stran, ale fakt je, že my se snažíme držet kontakty se spřátelenýma stranama a teďko Tomio právě se vrátil z Německa, kde jednal s AfD a pořád, jak jsem říkal na začátku, my věříme, že prostě budoucnost Evropy leží tady u nás ve střední Evropě, to znamená ta V4+, a proto se snažíme být v kontaktu s těma stranama, které jsou vlastenecké, národovecké a vycházejí z toho, že každý si má vládnout sám podle svýho a se sousedama se má dohadovat tak, aby to bylo vzájemně výhodné. A ne, že nám prostě tady zrušili jedno RVHP a v Bruselu vytvořili další ještě horší. Přesně tak horší. Další dotaz. Pane Kapale, zdravím vás i hosta. Chci mu moc poděkovat za jeho pořady v rámci klubu Přátel objektivní historie. Úžasná a záslužná práce. Mám dotaz. Nedostatek čipů u nás brzdící práci ve Škodovce je celosvětový problém, jak říká ČT1. Či je problém na naší neuvážené neuvážené politiky i vůči Číně? Pro úplnost volím 4 a kroužkuji 4, píše paní Marie. Já paní Marie z celého srdce děkuji. A je to fakt, že ten outsourcing, jak se tomu říká, nebo prostě ten přesun výrob někam jinam, protože je to tam levnější, tak se nemusí vždycky vyplatit, protože potom ta země, do které ty svoje fabriky přesunete a dřete tam teďko od dětských dělníků prostě až maximální výkony a podobně, tak v určitém momentu se můžou naštvat, a když vy prostě ty čipy, protože jejich výroba je ekologicky náročná,
že jo, náročná na lidskou práci a najednou prostě je nemáte a nemáte náhradu, kde byste je vzali, no, tak jste nahraný. Mm. Ale já si myslím, že to je plně, abych tak řekl, v té tendenci toho německého expanzismu, kdy se snažili přesunout prostě výroby do Číny, do Ruska, na Ukrajinu, do Malajzie, všude možně, aby to měli levnější a potom to všechno svezou za ty nízké ceny do Německa, tam to smontujou a pak to celý zase prodávají draho ven. Jo. Ono to takhle na první pohled vypadá jako zajímavý, ale je to strašně, strašně zranitelný. A pořád, že jo, to byla naše filozofie i třeba toho té samostatnosti a soběstačnosti v potravinách. Jak různí šéfové různých korporací, kteří zastupují právě ty řetězce a ty nadnárodní velkou obchody říkali, jaká je to pitomost a že bude všechno drahý a takový. Vůbec ne, ty naše jarmarky, které ukazují, že vlastně, když ti místní výrobci prodávají za ceny, za které to dodávají do těch řetězců, tak najednou to stojí polovičku. No, to znamená, že my jsme si opravdu podřízli tu větev, na které jsme seděli. A tím, že jsme si nechali zlikvidovat zemědělství, tak jsme vlastně umožnili těm řetězcům ty obrovské zisky. Proč si myslíte, že teď v každé vesnici stojí nějaký Tesco, Billa, Lidl, já nevím co všechno. Jo? Kdyby se to nevyplatilo, tak to přece nebudou dělat. Jistě. A jim se to tady vyplácí, protože tady skutečně mají zisky, za který by je zavřeli všude v Evropě. V té civilizované, teda myslím. Hmm. Jinak, paní Marie, já si taky stejně jako vy myslím, že to nedodávání těch čipů, tak tam je víc důvodů, ale že to i svým způsobem odráží tu naši nenávistnou politiku právě i k Číně, díky těm našim hlupákům, kteří, a v tom, tam mezi ně počítám i Kalouska. Nesouhlasím, Vladimíre, nesouhlasím, to nejsou hlupáci. Ti přesně vědí, co a proč a pro koho dělají. No samozřejmě, ale z našeho hlediska, jako myslím, jo. Jsou to zločinci. To zločinci a zrádci. Protože zradili zájmy naší země. Mám teď na mysli za třeba... Za mýho mládí to bylo trestný. No tak ono to... Ano, ano, za minulýho režimu to bylo trestný. Ale hovořím o tom proto, že tady se opravdu rozjela proti tomu té Ruské federace a Číně veliká, řekl bych, kampaň, podporovaná než nejvyššími vládními úředníky, včetně ministra zahraničí, takže se nemůžeme divit, že oni to takhle berou. Oni jsou totiž jak Rusové, tak Číňané, na rozdíl od některých lidí u nás, veliký vlastenci. A vidějí to všichni teďka, co pracovali v turistickém ruchu, protože sem přestali jezdit Rusové i Číňani. A ty sem přinášeli hrozně moc peněz. No, a ty sem teď nejezdí. Hřib vyhnal Číňany, ano. A teďko, protože zjistil, že mu ty peníze chybí, tak zdražuje jízdný. Ano, ano. Jo, aby to doplnil. Takže zase prostě za to, že jeho poplácá nějaký úředník z nějaký nejmenovaný velmoci za oceánem, ho poplácá po ramenou, tak my to zaplatíme. My jako lidi, kteří jezdí tramvají. Tak tady o tom píše i Jiří z Pardubic. Dobrý večer, hovořili jste o zelené sebevraždě a neustále zhoršované situaci vztahu s Ruskou federací. Za obojím tímto šílenstvím stojí většinově stejné skupiny šlouhů cizáckým zájmům. Připomenul bych paradox elektromobilů, kdy v České republice 40% elektrické energie vzniká z jádra, palivo z Ruska, 10% z plynu, také z Ruska. To je již 50% elektřiny obrazně z Ruska. Takže je to asi jako vítání muslimů různými genderovými pošuky, kteří ale takové podřezávají, myslím, ty pošuky, že jo? Ano, ano. Vidíte to podobně? Za názor děkuje Jiří z Pardubic. No já bych ještě doplnil, že ta jaderná energetika vlastně vychází ze sovětských reaktorů VVVR, kterých máme 6. Ano. Takže ten a nedošlo za celou dobu, co tady jsou, tak nedošlo k žádnému ohrožení naší bezpečnosti, jako tom čtí síru a oheň zástupci topky
a STANu a KDU a tyhle si další, že jo, kteří prostě bojují proti tomu, aby Rosatom dostal zakázku v Dukovanech, nebo aby se vůbec účastnil tendru. Jo. Přitom ten rozpočet na elektrárnu, kterou má stavět Rosatom v Maďarsku, v Pakši, která teďko čeká vlastně na vyjádření jejich atomového regulátora, tak ten rozpočet je o třetinu nižší, než kolik udává naše vláda. A z toho ještě mají, to, tam je rozpočet na dva bloky, 1000 MW, rozpočet 12,6 miliardy eur a z toho 10 miliard je mezivládní úvěr ruskej. No, takže rozumíte, po tom, co předvedl Westinghouse, který rozestavěl 6 reaktorů a zbankrotoval a zůstal těm zadavatelům jenom oči pro pláč, a teďko se snaží po kolika, se 10, po 11 letech se snaží aspoň dva z nich dostavět, ale už prostě nemá tu sílu, nemá tu expertízu, tak v momentě, kdy máte dodavatele, který je státní firma, a já to vím, protože jsem se okolo investičních celků pohyboval, tak to je dodavatel, který je v podstatě z oblasti snů, protože on nemůže zbankrotovat jako státní firma, protože má za zádama státní banku, jo, která navíc ještě může financovat právě tou formou mezivládního úvěru, může financovat tu stavbu jako takovou, takže všechno běží jako na drátkách. A kdyby to náhodou neběželo, tak jsou tam takové záruky, který ten zadavatel nebo ten investor může okamžitě kapitalizovat, že by potom jako je to přišlo hodně draho. Jo. Ale o tom zase diskutujou a rozhodujou aktivisti, agenti, prostě lidi, kterým je jedno, jestli zaplatíme za jeden reaktor 6 miliard eur nebo 10, protože zase je účelem všeho, co se tady dělá, aby naše dluhy rostly, aby rostly za hranice splatitelnosti, aby jsme pořád spláceli jenom ty úroky a prostě nikdy se z toho nevymotali. Já bych to je taky, taková ta záchrana brzda, aby jsme náhodou nechtěli odejít z Evropské unie. Ano, to je všechno z tohoto úmyslu. Dva dodatky. Za prvé, Westinghouse zkrachoval, zbankrotoval, koupila ho údajně nějaká kanadská firma, ale ta kanadská firma byla nastrčená, protože tam zatím jsou neznámí vlastníci skuteční. Hovoří se o tom, že by to mohly být Saudové. Ale říkám, je to utajená firma, to je jedna věc. A druhá věc, před nějakými lety, před nějakým časem, kdy se začala protiruská ofenzíva na naší politické scéně, těch demožumpy a podobně, tak se snažil Temelín, nebo ten management, kupovat palivové články od Westinghouse. A oni stojí švédský továrny, co tam mají, no. Ano, a museli toho okamžitě nechat, protože, jak jsem se dočetl, tak ty palivové články se jim rozpadaly a ještě před tím zanořením a všelijak se jim kroutili, takže je museli vyhodit a urychleně koupit od Rusů, a ty ruské, ty to dodali okamžitě promptně a za daleko nižší cenu, než jsme to kupali od těch Westinghouse. No a samozřejmě ty palivové články fungují naprosto perfektně. No, u těch Rusů tam je ještě zajímavá jedna věc, že oni berou zpátky vyhořelý palivo. A to je důležitá věc, ano. Protože oni teďko stavějí na Kamčatce někde, stavějí ten experimentální rychlej reaktor, který vlastně zpracovává plutonium z toho vyhořelého paliva z těch klasických jaderek. Ano, jo? A tím pádem, když to bude fungovat všechno, jakože to mají spočítaný, tak vlastně by se ten palivový cyklus jaderných elektráren uzavřel, že by na konci nebylo to radioaktivní vyhořelý palivo. Ano. S tím je samozřejmě problém. Já si pamatuju, jak se tady zoufale hledá nějaký místo na ten jaderný odpad, to vyhořelý palivo. Já to vím, já jsem s těma lidma ve styku. Takže je to tak. A ještě jedna věc, Jirko, kvůli tomu té dostavbě, kvůli tomu přeci padla vláda Petra Nečase. Vůbec ne kvůli nějaké Naďové. Ne, kvůli tomu, že on byl u Putina,
on byl jednal s vedením Rosatomu a potom tam veřejně do ruské televize, která přenášeli to potom i naše televize, prohlásil, že když srovná oba dva tendry, tedy ve Westinghouse nabídky, Westinghouse a Rosatomu, tak je jednoznačně levnější, lepší ten Rosatom. Navíc má úžasný offsetový programy, to znamená doplňující programy, ano, pro české firmy. Toto v Maďarsku řekl, to dělá 40%. No, a to, tohle to Nečas tam prohlásil a za 14 dní na to pan Šlachta, který teď kandiduje za přísahu do sněmovny a označuje se vlastencem, tak proti němu začal na rozkaz zase páničku za mořem okamžitě jednat a vedlo to až k jeho pádu. Takže aspoň vidíme, kdo nám tady poroučí, Jirko, že jo? Samozřejmě, no. Spíš je zajímavější ne, kdo nám poroučí, ale kdo poslouchá. Tak. A jestliže ty lidi poslouchají a mají tu drzost, a to se tě zeptám, pan Šlachta dělal přes 20 let jednoho z hlavních policajtů u nás na odhalování organizovaného zločinu. Já jsem nezačil ani jeden jediný případ, ať už se jedná o Bakalu a OKD, ať už se jedná o Mosteckou uhelnou, ať už se jedná o Open Card anebo kauzu ropné topné oleje. Nic takového nedal k soudu. Jedinou věc, která se mu povedla, že obžaloval Nečase a paní Naďovou a teď jde do sněmovny, do voleb s tím, že bude potírat korupci. Slyšel jsi někdy o tom, že by skutečně nějaký korupční skandál, že by potlačil nebo odhalil? Tak já se musím přiznat, že k tomu nemám informace, ale jsem přesvědčený, že na veškerou tu kampaň, kterou tady vede, takže si určitě našetřil z výsluhy. Ano, ano. Protože už jsem taky četl někde, že dosavadního to stálo už mezi 15 až 20 miliony korun. Takže hergot, to jsou výsluhy. No, tak si to děláme nějak špatně, Vladimír. Asi. Další dotaz. Dobrý večer oběma. Za úplatkem demokracie v Evropě je nástup mediokracie. Souhlasíte? No, já myslím, že za úpadkem demokracie v Evropě je především nástup maoismu, který začal v roce 68 ve Francii a který potom v těch radikálních skupinách, ať už to bylo RAF nebo Action Direct nebo Rote Arme, ty Brigade Rosse a podobně. Rose, ano, ano. Jo? Ale pořád ti lidi, kteří vzešli z těchto skupin, anebo kteří vzešli z těch absolutních komun, těch hippies, tak to jsou lidi, kteří teď prostě jsou v tom věku 70 a víc, ale kteří se za tu dobu dostali poměrně vysoko a kteří v podstatě otravují tu demokracii právě těma maoistickýma, abych to řekl, nesmyslama. Prvkama, které jsou naprosto nesrovnatelné s jakoukoliv demokracií. Jo, podívejte se, co hlásají Piráti. Že chtějí všechno sdílet, že chtějí prostě tradiční rodinu nechtějí, chtějí prostě polyamory, aby se všichni mezi sebou jako tohle. Teď to je stejný jako Adamiti za husitů. Jo, to je jako, a to vidím jako problém demokracie. Protože demokracie především stojí na tradicích. Stojí na svobodě, svobodě slova, svobodě lidí a na tradicích, že prostě ta svoboda je tradice. A v momentě, kdy někdo mi začne říkat, co si smím myslet a nesmím myslet, co smím říkat a nesmím říkat, když mi tady začne něco blábolit o předsudečné nenávisti, o hate speech a nějakých hoaxech a nějakých dezinformacích a podobně, tak už napadá základní prvek naší ústavy, kterým je právě svoboda slova, svoboda projevu. A nikomu to nevadí. Kromě nás, nikdo proti tomu nemluví. Nikdo, ano. Tak to mi vysvětli, Vladimíre. No, vysvětlit to nelze, protože spousta lidí, kteří takhle neuvažují, taky jsou ještě ochotní volit. Ale já se tě zeptám jinak, Jirko.
Jaký je podle tebe rozdíl mezi konspirativní teorií a faktem? Jeden rok. To je stejný rozdíl jako mezi hrdinou a banditou. No, tady rozdíl mezi konspirativní teorií říkal a faktem. Říkal se 3 měsíce. No, já jsem začal říkat rok. Jo, protože během toho roka se vždycky ukázalo, že ty konspirační teorie by se ukázaly pravdivý. Ale zajímavý, že o tom ten mainstream už nikdy potom nehovořil zpětně, že jo? No, tak mainstream má přesně nalinkovaný, o čem smí a nesmí hovořit. Například o Slovensku nesmí hovořit. O tom, co se děje v Rakousku, že Rakušani prostě zavřeli hranice, o tom taky nesmí hovořit. Ale oni nesmí ani hovořit o tom, že v Německu byly ohromné protesty proti covid šílenství. Ve Francii a vůbec, na Slovensku taky. Jo. Na Slovensku, v Holandsku. O tom se tady v mainstreamu nedovíš. Je to... A o tom, že prostě nás tady očkujou nějakýma svinstvama, které nefungujou, protože po půl roce, po 8 měsících už se máš očkovat znovu a znovu a znovu. Do Pěruna, to je biznis zelesnů. No jistě. A navíc je to nelogičnost. Všechno je to nelogické. Někde, že na jipkách je polovička lidí po třetím očkování, nebo po druhým. Ano, po druhým. Jo. Ale teď mi vysvětlíš. Takže já jsem proto napsal takovej provokativní status na svůj Facebook, že já nejsem očkovaný a jak to tak vidím, tak mám strach, abych od těch očkovaných něco nechytl. Já jsem to čet. Ale Jirko, tady nefunguje základní aristotelská logika, nebo základy aristotelovské logiky. Ona funguje, ale my se bavíme o propagandě. A v propagandě tam je zapotřebí prostě sebevětší pitomost, prostě opakovat. V Afghánistánu jsme vyhráli a nebyl to útěk, ale strategický ústup. Když to známe od Goebbelse, prosím tě. Ne, tady mluvím o tom, když se zeptáš lékařů nebo těch propagátorů očkování, proč se očkuje vlastně proti covidu? No, aby se získali protilátky proti tomu covidu. A jestliže... Druhá otázka je, jestliže já jsem covid prodělal a mám těch protilátek na rozdávání, proč tady mě nutí očkovat a jinak jsem diskriminován? A to mne už tyhle ty propagátoři neumějí vysvětlit. A tady chybí ta základní logika. Oni očkujou, aby se zvedly protilátky, ale ten, kdo je má přirozenou cestou, tak je to špatné, protože není součástí toho biznisu. Je to svinstvo. Vladimíre, pamatuješ si norimberský zákony? Ano, některé ano. No, včera jsem to řekl do Primy, že vlastně ten covid pás, to je stejný jako, že můžeš jezdit v prvních dvou vagónech tramvaje, a když ho nemáš, tak musíš do toho třetího. Ano, já už jsem to stejně říkal. Jako bylo podle norimberský zákony, že museli takhle Židi. Přesně tak. Takže lidi se nevočkujou proto, aby si chránili zdraví, ale proto, aby mohli na fotbal nebo na dovolenou. Přesně kvůli tomu, a já mám známou zdravotní sestru, která zaprvé teda se musela nechat očkovat Pfizerem a po druhé injekci přestala jí fungovat noha. Už je to od května, chodila o dvou berlích a to i do práce a teď už chodí jenom o jedné berli, absolvovala všechna možná vyšetření jako zdravotnice v nemocnici a nikdo neví, proč na tu nohu nemůže. No a nakonec potom mi řekl rektor, no tak jestli ono to nemá souvislost s tím Pfizerem. Takže asi ano. A tato sestra mi říká, že tam právě chodí i mladí zdraví kluci se nechávat očkovat a vybírají si povětšinou toho Johnsona, protože tam stačí jedna dávka. No, my chceme jet tamhle a tamhle, tak musíme mít potvrzení o očkování. Proto máš pravdu, proto se ty lidi, mnoho lidí nechává očkovat. Ale proč bych se měl nechávat počkovat já, když mám protilátek na rozdávání? To jsem jim tam taky řekl. Když se mě ptali, jak teda to chci řešit bez očkování, tak jsem říkal, ať se soustředí na lidi, ne kteří jsou pozitivní, ale kteří mají příznaky. Ano. Protože oni totiž lidi, kteří jsou pozitivní a nemají příznaky, můžou být právě ti lidi po očkování, kteří to ještě roznášejí dál. Ano. Jo. A zatímco... Že právě jsou lidi, kteří očkovaní nejsou, ale mají přirozenou imunitu, mají protilátky a prostě jako to nepotřebujou, tak proč je k tomu nutit?
Jo, ať si každý rozhodne sám o sobě, se chce nechat očkovat nebo ne. Ale ti, kteří nechtějí, tak prostě nesmějí být diskriminovaný. Přesně, neměli by být. Nesměli by být diskriminovaný. To se děje. Na druhou stranu, Babiš prohlásil nedávno, že zaprvé teda neuzná vláda a ministerstvo zdravotnictví ty certifikáty o těch protilátkách, že to neuzná, a za druhé prohlásil, že vůbec neuvažují o tom, že by měli být testováni i lidé očkovaní, a to je i po druhé zdávce Pfizeru. A přitom třeba v Izraeli mají nejtěžší průběh Pfizeru reinfekce, to znamená ti, kteří to dostali po očkování, ti, kteří mají ten dvojnásobný Pfizer. Tak a roznášej to, všeobecně to roznášej. Rozumíš tomu postoji toho Babiše a toho Vojtěcha? Já teda naprosto ne, pokud bych nevěřil opět konspirační teorii, že to je důvod, aby se ten COVID opravdu roznášel. Tak ono je spousta konspiračních teorií o tom, které firmy komu patří, které se toho které se na tom podílejí, že jo, na tom prodeji těch vakcín, na očkování, na testování a tak dále, takže tam se točí obrovský peníze, jak jsem říkal, prostě to jsou rychlý peníze teďko a je to asi největší biznis všech dob, který se tady mohl objevit. No a prostě těch lidí, kterým je jedno, co bude s těma ostatníma, jenom když oni si nahrabou, což je zase výsledek těch 30 let havlismu tady u nás, který říkal, na všechny se vybodněte a myslete sami na sebe a ostrý lokty a někam to dotáhnete, že jo, hlavně důležitý je, že ty si nahrabeš, tak to samozřejmě tohle je efekt. Máme tady? Efekt, no. A to já pro svoje děti nechci, takovouhle společnost. Já taky ne. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, tady ještě jsem jednou já, Leoš Bucký u telefonu. Já teď chci právě zareagovat, jak jste se teď bavili o tom covidu. Pokud tady má být nějaká imunita po vakcinaci, tak nelze mluvit o nějaké imunitě, nebo to, pokud byla tady řeč o tom, že na jipkách leží více lidí, co jsou po druhé a třetí vakcinaci, což a pokud se bavíme tady ohledně Babiše a toho Adama Vojtěcha, tak není to žádná konspirace. Co se týče těch smluv, které dostalo 180 států ohledně té firmy Pfizer, protože totiž jedna smlouva totiž unikla do veřejnosti, že kterou teď v současné době disponuje i ten německý právník, ten Fulemich. Jo? Takže opravdu tam ta smlouva existuje. Takže není to konspirace a bylo by dobré se zaměřit i na to, co ta vlastní smlouva, ta tajná smlouva opravdu obsahuje. A tlačí na tu vládu, aby se nějakým způsobem k tomu vyjádřila. Ty smlouvy opravdu existují. Dokonce z Brazílie, která unikla, dokonce byla aj zveřejněna. Taky jsem to... Já jsem to taky slyšel, že to uniklo z té Brazílie. No, co k tomu říkáš? Že tyhle ty tajný... Mezi těma smlouvama tam aspoň v té Brazílii bylo, že se to nebude léčit. Že se nebudou používat léky dostupné. Podívej se, zase prostě tohle mají v rukou teď občané, voliči. Kdo přijde do vlády, kdo přijde do parlamentu, to mají v rukou oni. Ano. A podle toho se to bude všechno vyvíjet. Protože pokud by se dostali, a znova to musíme říct, pokud by dostal demoblok Piráti, Pirátostan a ten demoblok spolu, pokud budou mít tolik, že dají dohromady 101, pak nám tak opravdu pomáhají Bůh. Budeme se divit. A měli by si to uvědomit všichni lidé, kteří by chtěli zachovat Českou republiku aspoň takovou, jaká je teď, a trochu bychom se mohli potom té unii, která nás chce zničit a udělat tady Spojené státy evropské pod vládou nikým nevolené Evropské komise, tak bychom se jí aspoň trochu mohli ubránit. No, musíme se vzepřít, to jinak nejde. Přesně tak. Konec konců, jak dopadne člověk, který ustupuje, to je vidět na všech zemích, ve kterých teďko docházelo k vývozu demokracie,
že v momentě, kdy jejich vládci začali couvat, tak v ten moment se jejich země rozpadly. Ať už to byl Irák, ať už to byla Sýrie nebo Libie, ano. Tak prostě vždycky Afganistán, tak vždycky dopadli bledě. Proto, já jsem hluboce přesvědčený, že proto třeba Iránci zvolili ty rigidní dogmatiky, protože věděli, že oni necouvnou a že prostě i když se tam mají mizerně, tak se nebudou mít hůř, protože vždycky může být hůř. Taky, ano, ano, ano. Jenom tak na okraj. A ještě navíc, podle toho senátora z už zemřelého McCaina, který byl první, který vytvořil těch 7 cílů v té střední Arábii a v Africe, tak ten 7. cíl byl Irán a zatím se jediný ubránil a Spojené státy se neodvážily na něj nastoupit. Zatím. Irán je obrovský, silnej a navíc na rozdíl od Arabů je velmi vlastenecký, takže oni se můžou hádat jednotlivý frakce mezi sebou, ale v momentě, kdy na ně zaútočí, tak na všechno zapomenou, popadnou samopaly a půjdou prostě bojovat za svůj Irán. Ano, a pohrdajíc smrtí. Takže, a nebojí se umřít, ano. Jiří, na závěr, probíhá kampaň, mohl by si říct našim posluchačům na závěr tohoto pořadu, kde by tě mohli vidět na nějakých akcích při kampani, kde by si s tebou mohli popovídat, potřást rukou a tak dále, osobní kontakt? Já budu, takhle, já mám spoustu akcí, různých přednášek, besed a takový, ale budu na petičních stánkách, které máme na Praze 6, něco bude na Vítězném náměstí, něco u Veleslavína. Nejlepší bude mě napsat na mail normálně poslanecký kobza@posp.cz a domluvit se a já budu vědět prostě, kde budu, který termín a můžeme se tam potkat. To bude asi nejlepší, protože je to hodně rozlítaný. Já mám ten program skutečně plný teďko ty poslední 3 týdny, co zbývají do voleb a asi nejlepší bude prostě opravdu se na mě obrátit. Já se snažím poctivě všem odepisovat a domlouvat se s nima, takže jako není problém. Budu mít v Lánech, budu mít přednášku 4.10. budu mít přednášku o politickém islámu, tam je to v nějakém motorkářském klubu v Reynoldsi. Bude 30. tuším, bude seminář v parlamentu o budoucnosti České republiky buď v, anebo bez Evropské unie, což bude určitě velmi zajímavé. Takže kdo bude mít čas, máme na to ten největší sál, nějakých 150 lidí se tam určitě vejde. A jako opravdu, jsou to akce, které já píšu jako události na svůj Facebook, a nebo nejlepší je mi napsat, protože je to, skutečně ten program je už jako dělaný po hodinách a je to hodně dynamický. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Jiřím Kobzou. A znovu říkám, vy, kteří bydlíte blízko Prahy, vyřiďte si na vašich obecních úřadech nebo radnicích městských voličské průkazy a kamkoliv do velké Prahy, do kterékoliv místnosti s tím voličským průkazem a s občanským průkazem přijdete, tak si tam máte právo dostat kompletní volební lístky a tam volte 4 a kroužkujte 4, ale kroužkujte prosím pouze jeden kroužek. Tím, že byste tam vykroužkovali více lidí, tak rozmělníte preferenční hlasy. Takže jediný kroužek na 4 a kroužkovat 4. Asi tak. Jiří, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já do voleb se ještě určitě vozvu. Ještě si uděláme jedno povídání a dám to v veřejnosti a našim posluchačům včas vědět. Takže já ti přeju, ať ti to, ta práce, ať ti přinese v podstatě ovoce a jsem plně přesvědčen o tom, že i v té Praze, která zrovna nefandí SPD, takže té Praze uspěješ a v tom parlamentu tě uvidíme taky.
Znova. Vladimíre, já ti děkuju skutečně z celého srdce za podporu a za všechno, co děláš pro tuto zemi, protože je to strašně důležitý. Není nás moc, i když už začínáme nabírat na počtech, tak pořád ještě to má rezervy. Hmm. A já jsem přesvědčený, že prostě lidi, kteří si uvědomují nebezpečí toho, co na nás chystá Evropská unie, co na nás chystají různý finanční korporace, různý takový ty tajný kruhy těch, co to financují, všechno zpozdálí a organizují tady různý landsmanšafty a Aspen instituty a takovýhle organizace, že lidi, kteří si uvědomí, co to je za skutečný nebezpečí, takže přibývá. A také bych rád poděkoval za veškerou podporu všem, kteří nás poslouchají a všem, kteří mě podpoří v tom jim boji, protože, jak už jsem říkal několikrát, já můžu bojovat, ale prostě bez vás to nedám. Jo, takže ještě jsem chtěl využít této příležitosti a jestli nás poslouchá pan Šplíchal Stuklad, který na posledním srazu Svobodného rádia přišel s tím úžasným česnekem, tak mě poslal balíček česneku teďko, tak jsem mu chtěl za to poděkovat, protože ten česnek je skutečně vynikající. A velmi, velmi mě to mile překvapilo, takže děkuju ještě jednou a zdravím do Tuklad, jestli nás slyší. Jo. Já věřím, že ano. Takže, vážení přátelé. A děkuju za pozvání a děkuju, že jsem si mohl tady s váma povídat. A ještě budeš. To bylo dnešní povídání s poslancem Jiřím Kobzou z SPD. Jiří, děkuji, že jsi si nás udělal čas a přeji ti hodně úspěchů v té práci a teď už dobrou noc. Já děkuji za pozvání a dobrou noc všem posluchačům i tobě, Vladimíre. Díky. Tak vážení přátelé, já teď pustíme si písničku a já předám vysílání Svobodného rádia dalšímu studiu ze studia Beta, se s vámi loučím a přeju příjemný další poslech a dobrou noc.